Lukáš, vítám vás u další Lukáše minutky ze dne 7.6. Ano lidi, dneska už je konečně pátek, volno a nás čeká spoustu akcí a videí o víkendu, takže se máte určitě těšit. Hlavně nás čekají dvě soutěže, prohlídka u mě, exkurze, pak nás čeká to, co mám z Globusu, věci, co jsem dovezl, plus ty věci a plus uděláme, jak říkám, výlet po baráku, takže uvidíte místnosti jednotlivý plus uklízení a tak a vlastně i to, co mám ty sběratelské věci a tak dále, si povíme něco novýho a vlastně ještě něco, co se dneska dělá lidi důležitýho. Jo, jinak dneska jsem lidi pral prádlo, dvě pračky, jednu pračku, takže tak. A teda všechno, takže se určitě těšte, teď je akorát těchne bude půlno za chviličku, za 10 minut a já jdu spát a ráno se pustíme do videa, takže tak. Takže se na tohle video líbí, určitě hoďte like, jestli na kanál dejte odběr, lajkujte, sdílejte a u dalšího videa zítra a čau. A teď teda lidi Pokémon Community, takže pa pa.